Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa, dneska to bude Felicia Vlog. Mám tady záběry od loňského srpna až po leden, takže já z toho dám něco dokupy, bude to takový úplně mix. Já jsem vždycky něco začal dělat a pak jsem spěchal, už jsem to nedotočil, jo? Takže vůbec nevím, co z toho dám dohromady. Jdeme na to. Běží to. Svině jedna. Já tady YouTubeuju. Hele. Tohle umí snad jako jenom moje auto, jo. To tady normálně stálo v garáži teďka asi měsíc. A jen tak, prostě z ničeho nic. To rozpadlý tlačítko na světla. Když ho držím, tak svítí. Když ho pustím, tak to nesvítí. Dobrý den, pane youtuber. Co jste to tady dál? Tažný. Ty mě kameruješ? Jo, vůbec nejseš vidět. Postup satané o 1,5 metru. Vůbec nejseš vidět. Já nejsem vidět, jak to, že nejsem vidět? To je takový tmavý, hezký. To je smutný, nemůžeš mě kamerovat takhle zblízka, ten koronavirus, chytneš to strašně moc. Co jsi přivez? Je to jedno, nečum na mě, koukej. To natočím. To natoč, to na youtuberuj. Krása. Z youtuberte. Tady jsou takové trubky, to se tak jako zapojí do sebe a tohle dělá teplo a tohle dělá zimu a v létě tohle dělá teplo a tohle dělá zimu. Co to dělá na jaře a na podzim? No, to je podle toho, jak si vybereš. já myslel třeba vítr a bouři a tak. Ne. Nechce někdo věneček s čokoládou třeba? Věneček s čokoládou? Youtuberuješ to? No. No furt to YouTube, kdybych někdo chtěl věneček s čokoládou, věneček a rakvičku, tak máme věneček, ale my z té rakvičky dáváme čokolády, takovýhle bokosvorky. Nádhera. Kdyby chtěl někdo podpořit youtubery a kdyby chtěl někdo na kabel klapičce čokoládu, tak to máme taky. Nádherný. Což trošku zdržel, jsme to tam montovali, zkoušeli a musím to spravit hlavně, to je nejhorší. To v youtuber to musím normálně opravit. To není jako funkční, já nemám tolik peněz, abych si mohl koupit funkční těžítko. Tohle těžítko, ale jinak když je to funkční, tak je hrozně drahý a je to klimatizace, ale já tolik peněz nemám. A teď jsem si tady koupil dostal skříňku. Ona nevypadá jako skříň. Pozor, nenechte se zmást, to je skříň, ale rozebraná. Pomoc! Pomoc! Jdou po mně obří kartáče, který mi chtějí urvat zrcátko. Kdo ví, jestli vydrží? Drží to na jednom vrutu jenom. Druhý se mi podařilo sklopit, ale tady to skoro nedrží, tak snad to přežije. Oh yeah! Krasavec. Po 10 letech na myčce, ty vole. Ať to na tu STK trochu vypadá, ne? Jinak toto jsou příběhy ze života Feliciáře, co má 12 let staré gumy. Podotýkám pouze 12 let. Tak a teď to sleduj. Pojď, dávej. To hrabe. Pojď, to dáš. Nejvíc. Všichni to jezdí okolo v těch serpentinách vysolených. Ale to bych nebyl já, abych to s Felicií neprojel. Tak, jak víno, hoši. Ty pneumatiky vůbec neberou, ale vůbec. Tady to všichni jezdí tady tou oklikou zprava. Tam je vysoleno, tam je suchý asfalt, krásný. Ale to je pro amatéry. No a opravil jsem výfuk, takže vám to můžu ukázat. Já si myslím, že to můžu prodávat. Takhle. Tak. Bez nich to strašně smavuje. Já si myslím, že profi. Já bych teďka chtěl natočit ty dveře, ale tam je vidět prd. Ještě to dám takhle. No, takže dveře poskládaný. Záměrně jsem odtud vyhodil tu píčovinu. Támhle tu bezpečnostní. Támhle to, co tady v tom autě bylo, protože pak to neodemknu ani provázkem, když se to posere. Což je u OnePlus nepraktický, protože se do něj jinak nedostaneš. Ta nemá zadní dveře, tak je to v prdeli. Tak. Takže takhle jsem tam dal zámek z před facelifta. A teď si jdeme vyzkoušet. Teď si nechám zkoušet taky zvuk nového laděného výfuku. Tak. No to je nádhera. Nádhera, už to vůbec neprdí. Tak, musím nabrat benzín, než půjdu do práce. Takže já můžu teda pozamykat dveře. A tam popojedu. Stáme tím vozem na zahradu, ať se to tam neválí. Tak. Tak. Jako vidíme. 11,8 V. A jak nic. Vidíš jo, krasavce. Nice. Já se to auto prostě, ten OnePlus líbí. Z těch Felicí se mi líbí ten OnePlus úplně nejvíc. Tak, a jedem. Tady jsou drnčí, tyhle, já mám tady nářadí ve dveřích. Jedem jako s medem. Již 14:02 krásně. Se světlama. Nádherně to dobíjí. Tak. Teď mě řekni, jestli to vycouvu, nebo to nevycouvu. To je otázka. Uvidíme. nic. Felda to projede všude, ty vole. Tak, jsem tu. Jak po másle. A to jsou pneumatiky 12 let staré, pouze 12 let. Takže jo, já nevím, co z tohohle videa vznikne. Já tady mám spoustu záběrů s Felicí, se všema, jak jsem něco někde dělal, ještě v létě, teďka v zimě a tak. Takže to nějak se stříhám do nějakého vlogu, videa, něčeho prostě. Takže jo, a u nějakého dalšího videa se teda uvidíme. Ahoj! Milan odjíždí. On má řízení na pravé straně. On má anglickou verzi Forda. Máš anglickou verzi, že máš řízení na pravé straně? To je bezpečný, aby se to nerozjelo, tak se to startuje, jako je. Jo, kdyby se to rozjelo, tak budeš tady uhnutej, to je pravda. No právě, to je bezpečný. On úplně zaparkoval jak profík. Na milimetr přesně. To jsem se ani nekoukal. No. O, ještě vychopíc na stranu. Tak se má Felici, že jo, to je strašně široký auto, aby se sem dostal. Tady, to tady je už asi 2 roky. No. Ahoj, ženo. Tak natočíme Milanův epesní odjezd a on bude zapínat stream ještě. Musíte jít na stream. To bude hrozně aktuální to video, až to vydám, tak hnedka se běžte podívat. To jsem dostal. To máš do toho Forda pojistky? Ne, to mám do dílny, mám D16, třeba na kompresor, ale dostal jsem jenom pokud si vezmu tu C6. Jo, tenhle jistič, který je totálně k prdu, tak pokud si ho vemu, tak jsem k tomu dostal tohle. Tak zjistí od drátěnky adresu a pošleme mu ho. Drátěnka má rád 6 amperový jističe, to je pravda. Takže hned jak vydám tohle video, běžte se pak Milanovi na YouTube, jestli streamuje. Ne, počkej, za půl roku. Oni nemusej, protože oni se tím to teďka ukážu. Protože tady pro ně VIP zapnu stream, podívej. Tady mi píše jeden super člověk. Ale ono to i zoomuje. Dáš upcoming event a ono to samo najde stream a zapne ho to. Ne, dá ti na výběr, protože tenhle jsem se špatně ukončil. Musím pak v počítači navždy smazat tenhle VIP stream pro členy asi. A jo, odsaď zmizel. Rády tady je, tak dáš rády. A už jsou tam, hele. Zdravím Filipa Staňka, Petra Stojana a Petra Cveka. MüllerTV tam je taky. Ten napsal zdar? Já jsem psal první. Normálně mi teďka napsal na stream. Já jsem psal první. Nedokonalej úplně. A ještě Čenek Stivi a Filip Staněk. Já je tam můžu jít pozdravit ještě takhle, podívej, já je natočím do streamu. Takhle je natočím, tady. A jsem tam, po ně mě teďka tajně viděli. A budou... Tě viděli i tam, a já je ale je tam 0 lidí. To je divný. A já natočím také do videa, už úplně je zaznamenám. Ono to i zoomuje. No možná až přidám plyn. Podívej, jak má naložený vůz. To je úplně výborník. Až přidám plyn, tak to zapne stream, nebo co? Ne, ale podívej, hele, tady napsal batýří a chce ban na 300. Ale tobě svítí úplně oranžově ten displej, to je americký úplně. Není to málo oranžový. Aha, už to nezumuje. Už jsem to rozbil, tak na to radši nebudu sahat. No, to nápad, já se nastavím ještě váze domů. Tak, musíš dát. Jo, ty to točíš, to nesmíš kamerovat. Proč? Já píšu soukromě s kamarádem. Ty jsi říkal, že jdeš nastavovat vaze, tak nepíš kamarádem. Chtěl jsem dát vaze a zapl jsem zoom. Ona má stejnou ikonku jako vaze, tak je modrá. Podívej, Milanovi to ukazuje, že je sníh. Tady pomalej, no a ti ukážu, kolik je tady, tyjo, 270 000. Stupňů? No, 288 km, tak třeba dojedeme domů. Káš? A ono to nebude vidět, tady teď. To bude, počkej, ježišmarja, to zmizelo. Outside air, to píše, třeba půl stupně. Takhle to musím. Podívej, jak jsem rychlej. 61 km za hodinu. No a přitom to vypadá, že stojíš teď. No, klesá, kvůli tomu, že se tady vykecat. Klesá mu průměr, už jeď. Já jedu, natočím, že mě svítí dobíjení. No jo, to je elektrikář. To je inženýr v oboru elektro. Já jsem nainstaloval, to mám kontrolku dobíjení. Krása. Já jsem takhle říkal, že ten zlomený kablík od ty kontrolky, protože tam když lezeš dopředu a také zahýváš tím kablíkem k tomu konektoru na alternátoru, tak má ta kontrolka zhasne. Ale já jsem tady přidělal tohle voltmetr, ale jsem takhle, jak jezdí s voltmetrem a on jezdí s voltmetrem. Mně klesá baterie, Milane, už mám jenom 82%. No, jsem natočil, jak jsem vzornej. Podívej, tady ukážu lidem, tady mám roušku. To je jednorázová rouška, to znamená, že ji použijete jenom na jednu vlnu pandemie. No. Když je teď a další, tak teď mám novou. Však ji koupíš jenom jednou, ne? No. Počkej, tady napíkám. Ne, není, to jsou brejle. A tady jsem vezl náklad a tohle je na opravu přívěsu Camp Tourist od Lukáše. Jsem od něj přímo dostal, už to tím opravil. Ono tam trošku něco to sandalo a tímhle se přitáhne něco k nápravě. Jo, tímhle jsem spravoval ten ohromný vlek vlastně, to není od Lukáše, už bych křivděl, to je od fanouška, kam jsem přijel s vlekem a on byl tak v dezolátním stavu, že vyměnili sice lankaručky, ale zapomněli je přichytit k tomu vleku, takže to dali pozemna, co se bál, že bych někde přitenul. Milane, větráš si vůz? Větrám si vůz, tak já se ho dovětrám a pak jedeme. Tak pozdrav lidi. Ahoj lidi. Ahoj. Dejte odběr Birelový TV. To nám hezký hodit. Už jeď, prosím tě, tady budeš půl hodiny. Tady natáčíš? No čekám, až odjedeš. Tak jo. A už jede. YouTuber, pojď jak bliká. Funguje mu to. Ještě umí troubit. Krása.